jsem tu já. Ačík já naš to bývané, za tipínek ruce spoutává. Asi jsem zhubnula, hele, máš pravdu, je to lepší, hele. To máte kamarády, a taky jenom roste, rovnou prátoství, a mám tě žádný kamarády, já budu tak rovnou, čestě, žádné lažné pohyby, všechny rádě to čistý. Kako? Babi, kakao, kakao ne. No dobře, tak nic, já tě nechci nutit.